Takže před sebou máme další diskuzi a protože si myslím, že asi vám předtím přišlo líto, že jsem vždycky vybíral jenom 2 dobrovolníky, tak jsem se rozhodl, že tentokrát budete pozorovat všichni. Protože diskuze, aby za něco stála, aby jsme z ní měli celkově dobrý dojem, je potřeba, aby v ní byla spousta malinkatých částeček, ze kterých se potom ten celek skládá. A sledovat všechno najednou je samozřejmě docela těžké. Proto každý z vás dostane svůj lísteček, na kterém dostane úkol, co má pozorovat, čeho si všímat, i s nějakým příkladem. A na závěr, v té závěrečné reflexi, si potom všichni společně povíme, co všechno jsme v té diskuzi viděli, co všechno tam bylo. A věřím, že ten celkový obrázek, takhle rozporcovaný, nám ukáže spoustu zajímavých věcí.